V Mazhausu Plzeňské radnice odstartovala v pondělí 4. dubna slavnostní vernisáží nová výstava. Na výstavě se prezentují všechny složky integrovaného záchranného systému. Na vystavených fotografiích a textech je zachycena práce městské policie Plzeň, policie České republiky, hasičského záchranného sboru Plzeňského kraje, zdravotnické záchranné služby Plzeňského kraje, městského sdružení hasičů Plzeň a také dvou odborů města Plzně. Výstava chce přiblížit veřejnosti co nejvíce činnosti jednotlivých složek integrovaného záchranného systému. Dovolte mi vás přivítat v krásné starobylé plzeňské radnici. Je to pro mě velká čest potkat se s vámi, lidmi, kteří se starají o naše zdraví, o to, aby jsme byli lépe bezpeční, nebo aby jsme se cítili lépe bezpeční. Městská policie ve své preventivní činnosti věnuje velkou pozornost dětem, především situaci v dopravě, na přechodech, dále prevenci užívání návykových látek a nezapomíná ani na seniory. Seniori samozřejmě jsou velice ohroženou skupinou už pro jejich zdravotní stav a bohužel někteří občani, kteří na seniorech páchají trestný čin, tak si právě tyhle ty lidi vybírají z důvodu nějakého handicapu. A já bych řekla, že nejvíc asi s čím u seniorů je problém, je podomní prodej, kdy ty lidé si opravdu koupí něco za obrovský peníze, přestože ten výrobek takovou cenu nemá. Neocenitelná je práce dobrovolných hasičů. V Plzni působí 16 sborů. Celoročně pomáhají při požárech, ale také edukují děti, mládež i důchodce. Se s tím snažíme komunikovat a seznamovat je s různýma věcma, které momentálně jsou aktuální v nějaký nový v oblasti požární prevence, různacící přístroje nebo podle daného roku nebo daného období, jako teďka řeknu, teď se blíží květen, období pálení čarodějnic a vítání 1. máje. Je Plzeň skutečně bezpečné město? Jak jsme na tom ve srovnání s jinými, tedy samozřejmě menšími či většími městy v České republice? Tak Plzeň se řadí podle počtu obyvatel mezi jedno z měst, které je v oblasti bezpečnosti na předních místech, kdy v porovnání s loňským rokem a v podstatě za pětileté období dochází k pravidelnému poklesu nápadu trestné činnosti a ke zvyšování objasněnosti trestných činů. Lidé si na výstavě mohou prohlédnout i výstroj, výzbroj a vybavení, které zúčastněné složky používají při preventivních činnostech i ve výkonu služby. Lidé si výstavu Prevence očima městské policie Plzeň a složek integrovaného záchranného systému v Plzni mohou v Mazhausu radnice prohlédnout do 21. dubna. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.